Přišli brzo ráno. Bylo přesně pět hodin, tři minuty a 27 vteřin. Kdyby přišli o tři vteřiny později, tak by přišli tři a půl minuty po páté přesně. a nikdo mi to nevyvrátí, protože přesný čas je moje vášeň. Jsem po otci. Nesnesu, aby mi hodinky šly o vteřinu pozadu nebo se naopak o vteřinu předbíhaly. Můj otec byl celý život mašinfíra a považoval za svou čest, aby jeho vlak vždy na vteřinu přesně nejen odjížděl, ale i výjížděl do stanice. Nevím, jestli jsem byl vždycky takový puntičkář. Od té doby, co otec odešel do výslužby a předal mi svoje kapesní hodinky, považuji za svou povinnost, že se nikdy neodchýlí od slunce ani od hvězd. Čas v celém lidském životě je to nejdůležitější, neboť právě čas nám neustále po vteřinkách ukusuje většinou z té šťastnější strany našeho života. Najednou kousneme do nestravitelného sousta, z kterého se nám zveda žaludek a my ho nemůžeme vyplivnout. Kdo ví, jestli si ten neuprostný tikot času stačil můj otec dodatečně uvědomit, když stál uprostřed své zahrady zalité sluncem a díval se, jak mu nějací cizí lidé odnášejí všechen majetek. A pak se najednou skácel do zeleninového záhonku a už nepromluvil. Zasraný Němčour, vykřikoval člen rabovací gardy, až mu hlas přeskakoval. Jaký pak ale otec byl Němčour? Můj otec, Ferdinand Fleisig, byl vinen jedině tím, že když v roce 1898 ve Vídni skládal zkoušky na mašinfíru, zahleděl se do krásné Vídeňačky, kterou si hned odvezl na Moravu a měl s ní tři děti. Ale ani moje matka by se Hitlerovi nelíbila. Když si v roce 1922 měli vybrat národnost, přihlásili se k té německé. A v tu chvíli otcovy hodinky začaly tikat. Vteřinu za vteřinou 25 let. A najednou ten hrdý, veselý a oddaný člověk zemře jako zvíře. A mě dnes ráno v pět hodin tři minuty 27 vteřin vyvedli z mého bytu. Prý jsem milionářský hajzel, který celá léta olupoval dělnickou třídu a bude postaven před spravedlivý soud lidu. Bránil jsem se, že jde určitě o omyl, ale to už mě vlekli ze dveří. V tom jsem si naštěstí všiml našeho mourka, jak se krčí pod mým křeslem a vyděšeně se za mnou dívá poprosil jsem ty pány, jestli si můžu vzít Mourka sebou. Řekli, že by to ta kočka tady všechno posrala a bylo rozhodnuto. Vidíš, Mourku, a teď spolu budeme čekat na spravedlivý soud lidu. Čas tíká všem stejně, ale ze života ujídá každému jinak. Ve třicátém roce jsme s mou ženou, milovanou Martičkou, koupili dům ve středu města. V přízemí jsme udělali velký obchod. Bylo pořád plno. jako by zákazníci cítili, že i jim tikají nejkrásnější vteřiny a už brzy přijde sousto, které nikdy nevyplivneme. Měli jsme dceru, Teresku. Byla nádherná, a krásně hrála na piano. Jednou jsme se vrátili z plesu a Tereska byla ve tváři celá rudá. Mysleli jsme si, že se snad poprvé zamilovala. Dokonce z toho dostala horečku. Když teploty neustávaly, zavolali jsme doktora. Ale ani ten jí nepomohl. Jak rychle rozkvetla, tak rychle se zavřela. Růza. Zanedlouho po ní odešla i Martička. Zemřela na selhání srdce. Tenkrát po pohřbu k nám přišla naše nájemnice a přinesla mi tebe, Mourku, abych se přiměl o koho starat, když jsem zůstal sám. A nezlob se, že jsem tě vzal sebou. Je tady hrozná zima. Škoda, že přímo před oknem stojí stará hrušeň, která stíní slunci. Co by asi Martička řekla tomu, kdyby viděla, jak mne ráno vytáhli v noční košili z postele a že už nám nic nepatří, že všechno patří dělníkům a rolníkům. Uvědomil jsem si, že jsem dneska ještě nenatáhl otcovi hodinky. Od jak živa jsem stával přesně v 6.00 a ve stejnou dobu hodinky natahoval, protože otec tvrdil, že vyžadují pravidelnost a nenatažené přestávají mít pro člověka cenu. Jenže dnes to bylo jinak. Dnes jsem poprvé proti své vůli vstal o 56 minut a 33 vteřin dřív. A v 6.00 jsme nejspíš projížděli nějakým předměstím a měl jsem na očích černý šátek. Když nás ti policisté v kožených kabátech tady zamkli a my zůstali sami, byl jsem rozhodnut hodinky už nikdy nenatáhnout. Zastavím čas. Nedopustím, aby bylo ještě hůř. Ale pak jsem si uvědomil, že už nemůže být hůř a zastavený čas nás zbavuje naděje na přežití. Nechal jsem hodinky hodinkami měl bych se postarat především o to, jak přežijeme s Mourkem dnešní noc v této pusté dřevěné chatičce. Není zde elektřina a navíc mám nepříjemný pocit, že tu straší. Napřed jsem si toho praskání nevšímal, ale teď, když se šeří, každé prasknutí ve mě vyvolává úzkost. Chvíle mi mám pocit, že je v chatě ještě někdo další. Slyšel jsem vrzat schody, Sebral jsem odvahu a vydal se to zkontrolovat. Nikdo tam nebyl. A tak jsem těmi schody vyšel nahoru a objevil malou světničku. Napadlo mě, jak vysvobodit mourka. Přistavil jsem si šidly, stoupnul si na úzký parapet, odkud jsem nataženou rukou dosáhl až na okraj střechy. Dál už to mourek uměl. Snažil jsem se zaplašit pocity úzkosti. Představoval jsem si, jak mě zamordují a bylo mi líto jen té naší familie, která mnou tak jako tak vymře po meči a nezůstane po nás vůbec nic. Chvíli jsem přemýšlel, jestli si mám jít lehnout a vše zaspat, ale v tom vyšel měsíc a já se rozhodl, že zůstanu sedět a budu se dívat do spletí větví za oknem. Nechtěl jsem prostě, aby mě opět našli spícího. A jak jsem se díval do těch holých větví a větviček, začal jsem se kam si propadat. A v hlavě mi pojednou začala znít tichá hudba. Potom tom dlouhém dnu musela přijít. Zasloužil jsem si ji. Byla to Beethovenova symfonie. Ale nebyla to ta e -moll s těmi slavnými čtyřmi osudovými údery. Naopak, byla to hudba léčivá, nádherně uklidňující, jako mast na spálenou duši. A tak jsem poslouchal. Bál jsem se pohnout hlavou, aby se mi ta úžasná něha hudby, se mi tak dlouho vyhýbala, nerozplynula do všemožných sfér. Probudil jsem se ještě za tmy, těsně před rozbřeskem. Bolelo mě za krkem. Nejspíš jsem usnul s hlavou zvrácenou dozadu. Měsíc už zašel. Po chvíli jsme oči na mu zvykli. Rozeznal jsem již i větve hrušně za oknem. Ale v tom jsem uviděl něco zvláštního. Na té větvi vysí něčí bota, která tam předtím nevysela nebo mrtvá lasička. Zadíval jsem se pozorněji. Najednou o tom nebylo pochyb. Nemohl jsem uvěřit. Nechtěl jsem přijmout skutečnost, že by nějaký zlodů dokázal oběsit mého mourka. Pověsil mi ho přímo před okno, aby mě zasáhl co nejhlouběji. Vícel tam na nejspodnější větvi s hlavičkou vyvrácenou do strany s předními tlapkami na prsou, jako by se modlil. Nejdřív mě napadlo, že rozbíjí židlí okno, abych se k němu dostal. Ale to už bych mu stejně nepomohl. Pochopil jsem, že se musím bránit. Musím jednat. Nechci s nimi mluvit. Není o čem. Jestliže tihle dělníci a rolníci v kožených kabátech dokážou pověsit kočku, dokážou pověsit kohokoliv. Slyším přijíždět auto. Najednou se chata plní dupotem mužských bot. Třesou se mi ruce. Nechci, aby mi někdo pomáhal, zvláště ne tihle. stávat! vstávat! ozvalo se z dola. Muži mlčky čekali na odezvu. Nic. Jeden z nich vyšel nahoru a po chvíli zaholákal. Pojďte se podívat, ten hajzel se oběsil.